Tak, jaká je strategie? Já bych řekl, že na čem se zhodneme všichni, tak je to, že zabanujeme Zoe. A mě necháte last pick? Jasný, Herďo. Nice. Doufám, že tě nevybanujou, ale viděl bych tam nějakého Mordekaisera. Oni mě vykempí, Pepa mě má velice rád. To nevadí, na to si zvyklí. Takže už máme všechny ty secret věci vyřešený. Jo, jo, jo. No tak jako vybanoval bych Snappyho a Kamila. Nebo Kamil vlastně je profi, tak ten asi bude mít velký šampu. Ten má šampu, hodně šampu, ale můžeme ho tak. Ale no. Snappy podle mě s těma komfort, bez těch komfort picků bude docela jako cool hub, no. Oni jdou zase po jedničkách, koukám. No. Jedinej profi hráč u nás, no. Okej, co teď? Oni mu fakt banujou všichni čempice. To jsou, dobré, to jsou to fakt kundy, počká, si jdu najít dvě bydle, vole, jim odpojím jim. Já jdem do jungle. No tak já nemám champion pool, že jo, to je easy. Ty seš pizda, chudák, Snappy, jo, no já vím, sorry, no, chci vyhrát, pardon. To někdo se pěkne? Ale ne, tak si pěkně se pro sebe. Hey, jo, Mordekaiser. Ale jo, Renek je v pohodě, ale Mordekaiser. Oši hrajou midle, a AD teda. Sleduj. Já se potřebuji pojet na Snappyho face, až uvidí tohle. Look at this dude. Ježišmarja. Jenom to ne. To bude kulář. Ty seš čurák, ale. Ty seš kunda. Extrémně vykempí. To bude možná kundy hrajou Rušna na midu. Jako ten Mordekaiser radši aby činal. To hra nechce, abych zabanoval, ne? Zajímavější. Chcete zabanovat? Tak jo, tak to dejte no, když už můžu counterpikovat, tak jo. Kao je úplně buší srdce, jak jsem vrazil nůž do zad Péťovi. Prej Snappy, má Oriana nějaký skin týmu, co zničil Aleše? Lol. My jen vidíme. My vidíme? No, no, taky nevědíme. Vidíme nebo ne? Protektíme. Dobrý začátek, děkujem. Dobrý no. Ten tryhard je znám. Za ten lane swap tady někdo dostane report za rasismus. Lol. Oni invadí, jo? To jsou daleko. Netrstej mě. Ok, ale tak dal ignite. Počkej, teďka to bude ještě ale horší pro mě. Jo, ten Kamil se bude snažit tahat, no. On je hodně upocený. A pak kde je upocený, ty vole? Proto jsem to tak udělal. Okay. Debílek. Proto jste vyhodili Checklouda? Debílek jeden. Checkout má radši vikingy. Ale on byl furt na midu, jo, ten Pyke teďka. Jinak Artix se bude ginkovat tak do 4. minuty, jemu ten clear vždycky trvá plnou prdel. No. Ale nevím jak Nunu, no, možná díky tomu Nunáčovi je schopnej to actually. Okay. Ty vole, tady fakt skončí jedno kamarádství této hře. Oj. Já se omlouvám, Snappy, tohle byl blbý nápad. Mně začíná být líto. Nunáče na top lane. Ty pičo. Aleše. Kolečku na mě úplný. Do prdele. Vidím ho. Počkej, on jakoby. Má? Běžím. What the fuck? Haha, jsem ho vykýl. Neví, jaký dostal movement do oči. Na midu máš Artixe. Jo, vidím ho. Já nevím, jestli ten idiom už má manu na mě. Kunda jedna. To je Artix normálně dokáže gankovat. Ne, já jsem se ho vůbec nevšim. Přes dokonalé, jo. On přišel odsaď asi. Evolvuje. Aspoň je to fér. Jo, tady jsou, jo. Můžu, no. Koby bude jich tam víc, ale. A slabý jde jedička. Aha. Okay. Idem nemá teleport, když tak. Pojďte fajit. No já se to asi pokusím dofarmit. Pěkně. Je lučin, vypadá balance. Ze mě tvoje Kamil bude úplně tiltnutý. Já Snappyho trošku teďka budu šetřit a já prostě budu pushovat tam, půjdu na sidelinky a budu to vracet Kamilovi, abych ho nechal to, abych ho nešekanoval tolik. Jdu vám na botlane ho tím. Fightit. Jdem fightit.
Aha, co to je za divy? To je taková stejná. Kde je pokyn, máš TP nebo něco? Ty jsi umřela? Já jdu zabít, jo. Na ne, top. Nerejšky to. Má něco, Herďo? Herďo, má něco? Herďo? Nice, dobrý, já jdu mid. Počkej. Mám teleport. Pohodka. Někdo jsem týpuje. Pěkně, já tě bude slyším frýzy, ale... A, já jsem se smutlý. Kurva, já jsem furt smutlý. On tryhardí. Ne, já si povídám s chatem, abych vás jako netl, víš, ale zapomínám na to. Když máš soucí v náru, ty chaté. Divnem ho. Utekl mi dáš někam nevím, dolů. Jako nemá ulti, no. Já zkusím zapěnout na ten bot. Se vystrašil. Jo, já je zabiju. Rozhle jsem snapy. Ok, tak podržím mid. Já chci čtvrtý base, prosím. Už je někdo? Parme se nejde. Jako nemají tolik late game, spíš ten mid game, no. Jako ty teamfighty mají fakt silný. Nazdar, no, Petře! Já jsem takový support AD carry. Já jsem jungler, mi přijde a genku to play. Mně to actually fakt blbý. A já umírám jungly. Já se budu muset Petrovi nějak omluvit. Kamil nemůže dejchat proti mě, hoši. Proti mě, jak jsi dělal tu 1v2 tady, halo? Já když já ani takhle netryhardím solo, kým mě to fakt blbý. Holy shit. Kokos, ten Atrix. Video mě PSU, to je nejhorší trh na světě. To nevadí. Jako já když tryhardím, tak hraju fakt dobře, ale já fakt ani takhle ani solo ty takhle netryhardím. Prostě já jsem... To je prostě kámo osobní, já se omlouvám. Omlouvej se k snapy mu, hele. Ne, můj free kill. Kamil uznal, že Aleš je god. No jako Kamil mi řekl, že jsem hovno, tak jsem začal tryhardit. Takže takhle to je. Jsem mu musel ukázat, že ještě dědoušek to v sobě ještě má ty vole, ty mechaniky. Kor ještě na midlane, kdy prostě na midlane jsem třikrát silnější než na botlane. On to trolí, ne, ten Kamil, ty vole. Ale ví. On už to přijal prostě. Aleš je free, že knížníka, let's go. Okay. God gamer. A kurva, tohle je bad. Mám ksapyho na topu. Maria. Stačí mi toho Broken Lushna. Už máš 14 killů, jsi to nabral. To já jsem midlane, já roamu. A dostávám killy. Takhle tam midlane takhle funguje. A oni to právě budou nerfovat, že? Ne, že budu dělat ty kanony, abych nemohl roamovat tolik, víš? Protože teďka midlaneři můžou strašně roamovat a můžou ovnit strašně tu mapu. Bez toho aniž by ztratili cokoliv na té mapě. Aha. Ale jako ty draky bychom měli brát víc. Já Peťu už nechám, já už to nebudu. Já ho můžu zabít, kdykoliv budu chtít, ale já na to seru. Já už jako nechci mu ubližovat. Neser se s nima, Aldo, ještě to není vyhrání. Pro mě to naprostá nuda tahle hra, ale... Okay, fight? Já prostě nemůžu nic dělat jinýho, než tlačit kámo, toho moje Bčka? Malfighta. Já, máš lampu nebo něco? A čekat, až je ganknout. Já si portím na tuto play. Počkej, já jsem umřel. Neeee! Přehnal. Už to začíná. Koki má shutdown, teď to bude tahat. Snapy na tebe jediný z nich nenadávám, tak Snapy je jiný. Jsem prostě hodnej kluk. A i když já jsem ho takhle backstabnul, ty vole. Mám být broken champion, tak nejde nic. Okej. Tak to chápu, že to je prostě content. Kliknuli jste někdo ty sidestepy, jak jsem dával? Tak jsem dal level 1 sidestep Kamilovi. What the fuck? What the fuck? Co to je za sračku? Mě tě zabil nebo? Co se stalo? On přežil? Tam jak jsem dal sidestep na to. Nic zase ho nikdo, prosím, děkuji. Ne, prosím, prosím. Snapy je feedlej docela. Já musím dávat bacha na Snapy, on se docela feednul.
Já to udělám tak, že to, že teďka si postavím Magic Resist, abych to. A navíc jsem začal intit, měl bych být teďka tak level 15, ale byl jsem chvilku AFK a začal jsem to intit. Počkej. No. Ne, utíkej Gordy, on se suicidnul. Já jsem se suicidnul pro tebe. On se suicidnul pro tebe. Varování. Bacha, jo, tam. Bacha, účko, odtory. Defenzivní účko. Tak jsem myslel, ty vole. Tak čau. Fajtíme to? Fajtíme, okej. Ne, tam nejsem. Je comeback? Počkej, fajtěte to. Nemám čím. Je tam někdo další. Ty vole. Já jsem se snažila to fajtit. Jste mě měli opustit, hele. Ale máme spletušení si hlušat. Jo. V pohodě. Proč si takhle nehrál Bitcoin Liza, okay, Aleši? Dorovnal jsem, ne, už zase. A má v ultnu? Vždycky mi to řekněte, pokud to použije, jo? Kam jel? Ne, ultnu. Dobrý. Teď už ultnu. Jo. Mám koky? Mám stu. Jak to funguje, Aleši? Co? No ty dvakrát ty... No to nefunguje, já jsem nedával pozor a koupil jsem si něco, co jsem neměl. On má tolik peněz, že už na tím ani nepřemýšlí prostě. Ty kokos, sorry. A? Tak tady jsem dostal... Jo, oni jsou tady všichni, no. Až na peky. Vykulty. Mě odešli. Pouším je Bobka a Zetko, když tam nejsou ve třech, To je naproti. Já jdu na toho Malfajta. Malfajt tam je někde schovaný. Který jsem ten... Yeah. Tam je, bacha. Du. Mám heal. Okay. No. Okej. Okay. What the hell? Ne! Oni mi tady dostanou. Jak se jste broken. Můžu se ulutit někoho? Ježišmarja, jsem levá, pane bože. No, bude moje večku. Tady je life stealu, jo? Aha. Už jsem asi 8 auta. Alpha flash. Bacha, už overstavím. Snad mi bude ze spoda. Jo. Aleši! Pohoda. On to ještě zabije, v pohodě. Ale blokně ten nu. A, kurva. Teď jsem mrtvej. Tak čau. Ty máš bomber. Škoda. Takže budu naštěrát, že budou jen tomu se nedá uhnout. To bylo jít, ne? To bylo overstay, Aleš. Dobrý. Můžu zaultit Arpixe a můžeš jít do toho. Můžete tam leptat trochu. Na mě napulkovat třeba. Nebo prostě zabít. Tak to možná jednou. Toho draka. Ne. To klapí ho, ale to nám nic neudělá, co? No. Můžem na barona. Teďka, jdem na barona. Herdio? Nevím, co to bylo. Nechápu. Schovala se ti tam skála, ty vole. Jo, už je tady, už čeká. Hele. Beru si Pepu. Okej. Okay. Jeby? Ne. Nevyšlo to. To ten minion, ta hra je tak rozbitá zase. Tady někde. Měl prostě recall, no. Utekl. Jděk nám do base. Pál si budem se, že půjde třeba. Insane. Píče. Stařecký tajný. Kolik plzniček budu muset koupit snapy mu, ty vole, nějaký velký dárkový balení mu nechám poslat na Vánoce, nebo něco takového. Budu potřebovat hodně plzniček, co? Asi celý, ty vole, tanker. Ale neměl jsem Peťu šetřit, ty vole, jako on se pak chytnul slinu a začal hrát mega dobře. No. A začal to tahat.